Vážným ohrožením životního prostředí a lidského zdraví je znečištěné ovzduší. Podle odborné studie pro Evropskou komisi způsobuje špinavý vzduch předčasné úmrtí asi 370 tisíc Evropanů ročně. Velmi nebezpečnou složkou znečištěného vzduchu jsou jemné prachové částice, které na rozdíl od běžného prachu mohou způsobovat vážná onemocnění. Proto se k tématu jemného prachu vracíme. Dneska se zaměříme na Prahu. Připomeňme si, co o částicích jemného prachu víme z minula. Vím, že pronikají do krevního oběhu, kde vyvolávají zánětlivý proces, tak tím dochází k takzvané tvorbě volných kyslíkových radikálů, které zase mohou výrazně poškozovat cévní stěny a tím dochází jako k počátkům je například aterosklerózy. Druhá věc je, že na sobě nosí biologicky aktivní látky, zejména karcinogenní polycyklické aromatické uhlovodíky. Přirozeně, jestli byly jejich součástí, jsou třeba některé těžké kovy, takže se to poškození zase může dále potenciovat. My jsme v našem výzkumu zjistili, že zvýšené koncentrace prachu nepříznivě ovlivňují těhotenství tím, že se rodí větší množství, řekl bych, funkčně nezralých dětí. Některé ty změny, které právě vznikají v průběhu počátečním stádiu těhotenství, se vám projeví zvýšeným výskytem onemocnění ve středním věku typu aterosklerózy nebo vysokého krevního tlaku, případně i cukrovky. Nedávný výzkum navíc ukázal, že tyto částice mohou dokonce zasahovat i do genetického materiálu. Zejména jsme pozorovali, že dochází ke zvýšení chromozomových aberací. Jedná se o závažné poškození, které může iniciovat nádorový proces, čili je potřeba, aby tyto věci jsme se nad nimi vážně nejenom zamýšleli, ale aby se provádělo opatření, která by toto znečištění snížila. Hlavním zdrojem nebezpečných prachových částic ve městech je doprava. Ta se v Praze od počátku 90. let zvýšila více než dvojnásobně. Tento graf ukazuje, že doprava v Praze, tak jak ukazuje žlutá a zelená křivka, roste podstatně rychleji než doprava v České republice, která je vyznačena červenou křivkou zde. A to, co městu chybí, je rozhodnutí typu my už prostě dál nechceme, aby objem dopravy rostl, protože s tím objemem dopravy souvisí znečištění a kvalita životního prostředí. Nakonec ty údaje ze zprávy o stavu životního prostředí veřejněné ministerstvem hovoří o, myslím, 33% výskytu alergií u dětí a rostoucím výskytu úmrtí v souvislosti s respiračními chorobami. To jsou podle mě vážné argumenty pro každého politika, aby se problémem dopravy, ne z hlediska toho, jak budovat další dopravní cesty, ale jak dopravu ve městě rozumným způsobem omezit, aby se tím zabýval. Koncentrace nebezpečných prachových částic v Praze dokonce už několik let překračuje limitní hodnoty. Lékaři z celé Evropy přitom politiky varují, že právě dlouhodobé působení znečištěného ovzduší na lidský organismus pravděpodobnost vážných zdravotních komplikací stupňuje. Já jsem se snažil na tohle upozornit na zasedání zastupitelstva, že nejenže nám roste znečištění měřeno těmi prachovými částicemi oxidy dusíku, ale i roste i výskyt některých nemocí. Jeden graf, který by podle mého názoru neměl nechat politiky klidnými, je statistika vývoje rakovinných nádorů obyvatel Prahy, kde dochází ke zvýšení výskytu proti roku přibližně 95 do roku 2003 dochází k zvýšení o více než 50%. Samozřejmě lze říct prokazatelně, že to je způsobeno právě dopravou, ale fakt je ten, že právě v tomto období dochází ke zvyšování intenzity prachových částic a dalších znečišťujících látek způsobený dopravou. V Praze je, podle sdělení doktora Šrama z Ústavu experimentální medicíny, situace z hlediska karcinogenních polycyklických aromatických uhlovodíků dokonce čtyřikrát horší než v New Yorku nebo v Londýně. Já tady mám pro srovnání takový graf, který porovnává zhruba 30 velkých měst v Evropě
A bohužel Praha z tohohle porovnání vyšla úplně nejhůř z těch 30 měst. Společně ještě s Torínem a Barcelonou patří mezi tři prachem nejzamořenější města. Přestože v programovém prohlášení Rady hlavního města Prahy je prioritou podpora veřejné dopravy, z letošního rozpočtu města jde dvakrát tolik peněz do individuální automobilové dopravy. Proč tomu tak je, jsme se zeptali radního Steinera, kompetentního pro dopravní politiku města. Pan radní však odepsal, že má dovolenou a odkázal nás na ředitele dopravního podniku. Ten má však jiné pravomoci a za dopravní politiku města neodpovídá. Na naše urgence a nabídku náhradních termínů k rozhovoru pan radní Steiner nereagoval. Rozpočet pro rok 2008 je podle mě v přímém rozporu s tím, co má rada v programovém prohlášení, protože drtivou většinu peněz, které jdou do dopravy, do investic, tak půjde na výstavbu kapacitní komunikace silniční městského okruhu a na veřejnou dopravu v tomhle roce zbylo žalostně málo peněz. Schvalování probíhalo tak, že ODS i myslím, že podstatná část sociálních demokratů byla pro rozpočet. Ta velká investice vytlačuje všechno ostatní, včetně podpory městské hromadné dopravy, kdy vlastně každý Pražan pocítil snížení dotace pro dopravní podnik formou zdražení jízdného. Takže jasné, že v tomto roce finančně se ta priorita vlastně posouvá k podpoře individuální automobilové dopravy na úkor ostatních oblastí, včetně městské hromadné dopravy. Zdražení jízdného tedy vlastně jen kompenzuje ztrátu dotací od magistrátu. A to je trošku podvod na voličích nebo na zákaznících dopravního podniku. Ty peníze, co budou vybrány navíc, tak nejsou vlastně peníze navíc. Dopravní podnik bude hospodařit téměř se stejnými penězmi jako minulý rok, protože Praha by měla na městský okruh, tak snížila dotaci dopravnímu podniku. A je zřejmé, že peníze budou Praze chybět i v následujících letech. Jenom tunel pod Stromovkou spolkne desítky miliard. Jeden kilometr toho tunelu vlastně vychází na nějakých 5 miliard. No. Takže to je opravdu velmi jaksi luxusní stavba. Můžeme číst v novinách články nejdelší tunel v Evropě, ale je to prostě dálnice, která vyhřezává na povrch města půl kilometru od Pražského hradu a v tuhle chvíli není vůbec jisté, že ta uliční síť na povrchu tu zátěž vydrží. Tady jsou Hradčany, tady je Pražský hrad a necelých 300 metrů od toho je kapacitní mimourovňová křižovatka výjezdy z městského okruhu směr do Davids a případně na Břevnov. Tady je velká křižovatka Malovanka, kousek vlastně Ostrahovského kláštera. Toto je památková rezervace. Jsme v ochranném pásmu památkové rezervace na dohled od chrámu svatého Víta. Druhé úskalí velké je, že silniční okruh v severozápadní části města se ještě ani nezačal stavět, nemá žádné spotřebních povolení, takže kdokoliv pojede ze západu a za normální okolností by třeba Prahu objel, tak v tuto chvíli bude projíždět přes vlastně centrum města okolo Pražského hradu. Břevnovská radiála v tuto chvíli taky není vystavěná, jen tak nebude, ale to jediné, co se bude transitní dopravy a to i těžké nákladní nabízet vlastně po zprovoznění městského okruhu, bude tato trasa po současné Karlovarské a pak Patočkově do městského okruhu. Tohle to bude vlastně logický průjezd ze západu. Takhle to vypadá na Barandovském sídlišti už několik let. Podobné záběry tedy možná budeme zanedlouho točit v srdci Prahy. Zastánci městského okruhu ale tvrdí, že po jeho dokončení se životnímu prostředí ulehčí. Já si to nemyslím. Proponenti okruhu tvrdí, že ano, že tím, že se auta schovají pod zem, tak jak si nebudou hlučet, nebudou vypouštět emise na povrchu, nicméně
ty emise nakonec budou vypuštěny na povrch a některé lokality se toho přímo děsí. Další věc je, že tahle ta nová kapacita přitáhne více lidí do aut, to povede, a to ukazují i řada studií, ke zvýšení té povrchové obnovové dopravy. To znamená, podle mého názoru i podle teda názoru řady odborných studií, životnímu prostředí to nepomůže. Mimoúrovňové křižovatky a tunely už se staví. Dá se v této fázi, pokud by se například změnilo politické uskupení, vůbec ještě něco dělat? Dělat se dá ve dvou směrech. Jednak pustit do těch tunelů veřejnou dopravu, to v tuhle chvíli není možné a je to věc k debatě, jestli by třeba městský okruh neměli používat nějaké rychlostní autobusové linky, které by vás prostě vozili z jednoho konce Prahy na druhý. A druhá věc je, co se stane s těmi komunikacemi na povrchu. Kdyby aspoň v těch místech, které jsou bezprostředně v sousedství této velké stavby, se doprava na povrchu výrazně zklidnila, taková Patočková, Milada Horáková, Veletržní se opravdu staly městskými bulváry, schodníky, s cyklostezkami, s vyhrazeným pruhem třeba pro taxiky a autobusy, tak při té všech hrůze, kterou městský okruh pro město znamená, to mohla být taková mírná náplast. Ale v tuhle chvíli ty plány tak nevypadají. Zdá se, že ani pražská zeleně na tom není nejlépe. Ta by nepříznivou bilanci znečištěného ovzduší mohla alespoň zmírnit. Do redakce nám bohužel chodí dopisy, které svědčí spíše o postupné likvidaci zeleně v centru Prahy. Za připomenutí stojí dva případy z poslední doby. V areálu Břevnovského kláštera ještě nedávno stála alej lip ve věku od 70 do 250 let. Přes zákaz inspekce životního prostředí byla pokácena. Strom, aby plnil všechny ty svoje funkce, tak optimální stáří je někde mezi 40 až 100 lety. Ta náhrada, která tady je, samozřejmě nemůže plně nahradit tu alej, která tady byla. Možná esteticky částečně a nikoliv ale ekologicky a z pohledu těch funkcí zdravotně ekologických. Ten strom, kromě toho, že je samozřejmě biotopem různých druhů živočichů, tak pak má i funkce zdravotní, nebo pro člověka ve městský zástavbě velmi významný. Vzhledem k tomu, že produkuje množství vodní páry při transpiraci, tak ochlazuje ten prostor pestínu pod korunou někdy až o 3, o 4 stupně. Samozřejmě produkuje kyslík, a to v celkem velmi velkém množství. Vzrostlý strom produkuje asi 1,75 kg kyslíku za hodinu, což pro vaši představu může znamenat, že za vegetační sezónu strom vyprodukuje kyslík asi, který spotřebuje 10 lidí za rok. A kromě toho kyslíku samozřejmě spotřebovává CO2, v neposlední řadě je potom teda lapačem prachu, a to velmi významným lapačem prachu. A polétavý prach je jedno z hodně škodlivých aspektů, zejména teda ve městech. V podstatě všechny ty posudky, co se týče hodnocení zdravotního stavu, hodnotili ty stromy jako, že zdravotní stav odpovídá stáří těch stromů právě. Zhruba polovina stromů byla ve velmi slušném stavu a polovina odpovídala tomu, že ty stromy byly 250 třeba let starý, ale tu svoji funkci samozřejmě plnili. To znamená, že nebyl z pohledu ochrany přírody a z pohledu jaksi ochrany dřevin nebyl důvod k tomu ty stromy kácet. Proti vybetonování zeleného pásu kolem školy na Praze 3 pro změnu protestuje občanské sdružení Za evropský Jarov. Zjistili jsme, že radnice má v úmyslu tady přímo na pozemku základní školy pod školou a vlastně přímo pod těmi družinami stavět velkokapacitní garáže. Tak tady, jak vidíte tu, ten val, tak ten byl v podstatě odbagrován až k té školní družině a byl by nahrazen betonovou stavbou, která by šla až na úroveň toho plotu ve výši toho valu. To by bylo betonové, tam by byly garáže a bylo by to porostlé břečťanem, ten beton. Vlastně dojde ke zničení flory a fauny, která je tady velice pěkná. Dál
prašnost, hlučnost, smog, navíc silnice a ulice, které jsou tady v okolí, tak vůbec nejsou dimenzovány na dalších 300 aut. Já si myslím, že jde především o děti, kteří budou chodit kolem desítek aut do školy, jde o zničení 70 stromů a jde o celkový necitlivý přístup k celé té oblasti, která je památkově chráněná a kde v podstatě problém s garážemi a s parkováním nikdo nemá. Čili my se domníváme, že jde především o to investovat, aby z obecních peněz byly financovány soukromé firmy, stavební, projektové a jiné. Petici proti záměru už podepsalo přes 1300 obyvatel a my tento případ budeme sledovat. Podobných změn územního plánu, kdy nezastavitelné plochy zeleně jsou měněny na zastavitelná území, nebezpečně narůstá, což je z pohledu ochrany pražského ovzduší poslední hřebík do rakve. V té poslední vlně změn územního plánu v tom původním návrhu bylo vlastně ubytek 50 hektarů, více jak 50 hektarů zeleně. To se podařilo teda nějakým způsobem seškrtat, nicméně tenhle ten trend těch posledních let je zřejmý. Závěr pro Prahu a její obyvatele tedy není moc optimistický. Zdali se to změní, záleží jenom na nás a naší poptávce.